tady je Rační, že vás vítám u Coffee Breaku a dneska trošku netradičně, protože mi chodilo, že mám vzít kávu a tyhle ty šustivý papírky, který mohl bych v klidu vzít krásně bílý, hladký, nepomamlaný, ale chodilo mi vzít tyhle, jakože mají nějakou vyšteckou kvalitu. Tady jsem štrachal šuplíkama. Tady ten papírek jsem dostal od jedné divačky. Je, tady jsem tady rozsypal karty. Od jedné divačky, která mi ušla i tenhle ten pytlíček a v něm byl tenhle ten červený papírek a já jsem dlouho čekal na jeho využití, tak vyjde ho. Možná to přijde dneska. Takže to jsou mé dva nové věštecké papírky. Já poprvé vlastně se ten papír takhle rozkládám. A to, že už mám tu taštičku dlouho však, vy to víte. Už to voní, ještě to je zavřený. Tak. Zavřu. A dáme se do věštění. A teď mi úplně chodí 6 měsíců. První, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý měsíc. A červen, červenec, srpen, září, říjen, listopad. A zajímavý mi přijde listopad. Úplně v tom vidím skok padákem. Někoho, kdo se vznáší ve vzduchu, ale není to úplně ten klasický padák, je tady ta vrtule na zádech toho, za zády toho člověka. Takže je to takový jako já se proletím. Takže vlastně taková krásná energie, kdy mám nadhled a kdy vidím věci krásně z vrchu, můžu se rozhlídnout a udělat si obrázek. Listopad jsem říkal, že jo. Říjen. To mi připomíná výjev starotu pana Rohlíčka, jak pan Rohlíček stojí sedí pod stromem a spí a detoxikuje své čakry. Nevím, jestli to i vy v tom vidíte, ale já to tam cítím. Na září tam vnímám tuhle linii, která vlastně je takovou tíhou z vrchu. A když se podíváme na červenec, tak to je to opačně. Tady ta linie je ze spodu. A tady mi chodí, jako že někdo na návrší pouští draka nebo dron nebo něco, co lítá. A je to vlastně počátek té cesty k tomu, aby získal větší nadhled. No a pak je tady tenhle měsíc, tady červen, červen, srpen, který vnímám jako takové otevírání tlamy ryby, velryby, jako je třeba ve starých filmech. Jak on se ten film jmenoval? No, nějaký film Karla Zemana, jak pohltí posádku i s lodí. Možná to bylo vyprávění Barona Prášila, netuším. Takže mi chodí trošičku přehánění u tohohle z toho. No a červen mi přichází, jakože se tady ta ryba teprve noří do hloubky, tady se něco děje, tady něco prožívám. A pak po několika málo měsících už vlastně ten ponor vyprávím jako vtipnou historku. Přesto to přináší nějakou tíhu. Tak, když si to obrátíme. Tady mi chodí nějaké dítě rozcuchané, co tady prstem šmatlá do tabletu. A ten tablet ale mi chodí, že má pořád v ruce, i když čůrá, tady jako kdyby čůral. No a tady je pak dítě bez tabletu, jakože úplně je vidět, že z jeho tváře zmizelo nadšení, úplně jako na prdnutý dítě.
A místo toho něco ještě v ruce má, ale chodí mi jako kdyby objevoval svoji sexualitu. A zajímavé je, že jak tadyhle je ten přívěšek, který já jsem pomenoval nejdřív jako takové čůrání, tak teď je to tadyhle dole. Jako kdyby se tu objevily nějaké strachy. A teď mi ještě chodí, že tadyhle není prostor pro sexualitu a tady je. Dobře. Přetočíme si to. Tady zase vidím dítě, ale oblečené v nějakém takovém plyšovém kostýmu. A leží zapřené o ruce a zase před sebou má tablet. A před tím tabletem je tady nějaký bubák, který jako něco nebo někoho děsí, ale rozhodně neděsí tady to dítě. A v té druhé rovině tady je postava, která probodává jinou postavu. I když nejdřív mi to chodilo jako zuřivě utíkající pes, který se snaží dohnat to dítě, které má z toho psa ale strach. Tady je strach jako zdroj zábavy, tady je strach jako zdroj ohrožení. Takže je tady rozhodně jiné vnímání reality. Tak, ještě si to vytočím jednou. Tady mi to chodí jak nějaká synergie, jak nějaký tanec. A přitom jsou to dvě okřídlené bytosti. Ale může to být nějaký taneční kroužek. A je zajímavé, že na chodidlech těch osob jsou tady zavěšené. Jednak tady je to dítě, které je zavěšené vlasama na chodidle tohoto anděla, a pak je tady jakýsi obézní člověk, který visí na chodidlech té druhé osoby. Skoro by se chtělo říct, že tyhle lidi ztrácí svou původní formu a nabývají nějaké božské formy. Ale to je součástí její minulosti. A když se vrátím do původního postavení, tak nebudu se na to teď dívat jako na měsíce, ale vidím tady, skoro to vypadá jako nějaký velký pes nebo velký zvíře, co něco vykašlalo. A tady mu někdo pomáhá. Možná ho bouchá do zad, aby něco vykašlalo. A tadyhle je znovu ten samý člověk, který se teď ale raduje spolu se psem. Ten pes se tady zuřivě směje a je vzhůru nohama. Možná bychom se to mohli přetočit, ale to asi je zbytečný. Tadyhle se směje ten člověk, leží spolu na zemi a tadyhle leží ten pes a směje se. A tady je to, co ten pes vykašlal. No, v každém případě je to velmi inspirativní, musím říct. Budu mít o čem přemýšlet. A co vy? Možná byste mi to mohli napsat do komentáře. Ať si taky něco počtu. Já se budu těšit příště. Pa, pa.